Dobrý, takhle se drž. Tak. Honzo, předklon, jo, Justine? A nohy, pak záda, došlápni ty nohy. Veslo ve vodě. Matěj, dravě. Kolik máme baťáků? Tak Báro, doprava, jo? Pojeď ke mně. Potřebuji ve 4.15 říct. Dobrá, ve 4.10. Baťáků doprava. Tak Báro, srovnej. Jsme z vln. Tak trochu doprava, baťáků. Tak. Se připravíme na 30, na posledních 15. Tak přitáhnem. A jdeme posledních 15. Hop! Trochu doprava, bohaťáku, doprava, doprava. Dál od nich, Tomáši. Nevím, no. Honzo, nohy! Runy, záklon, natáhnem levou!